Čau, zdravím dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak doplnit album, protože dost lidí neví, že je velký level a neví, jak to doplňovat. Album Helper, neboli ta věc, co používám, funguje pouze v tom, čekejte, což je tady tohle, to vám dám do popisku. Funguje to i pouze o víkendech, teďka zrovna není víkend, ale včera byl víkend, tak jsem udělal 5%, měl jsem 81, teďka mám 86 a je to super. A když jdete na tuto stránku, tak nejprve si musíte zvolit svět, na jakým hrajete. Já jsem na S13. Pokud vidíte, že tady ještě něco, návody třeba tady ještě jsou nějaký, ale album pomocník, tak tam běžte, to je nejhlavnější. A tady ten album pomocník dáte nejprve vyhodnotit album. Nevím proč, ale mělo by se to tak dělat. Potom teda kliknete na někoho z nich. Tak třeba chcete, nemáte nějaký epic v cenostech a chcete ho mít. Tak tady najdete a tady jsou ty epiky. Samozřejmě jsou tady ještě třeba dole. A chcete třeba tady tu zombie hlavu, protože ji nemáte v album, ale já ji tam pravděpodobně mám. Epiky tady, myslím, ne, to jsou prsteny, já chci. Jo, tady. A já ho zrovna mám. Vidíte, milicí hlava zombie. Kliknete na něho a tady se vám zobrazí jména a na jaký jsou pozici. Teďka není víkend, takže tady jsou jenom 3 tečky. Ale když to jméno skopírujete, jdete do arény a semka ho napíšete. Já jsem třeba Kloky.cz, ten mi dal nějaký album a dáte OK. Tak vidíte, zautočili jste na něj a dostanete to album. Já jsem z něho dostal, teď nevím, myslím, že nějaký z těch mečů. Ale někdy se může stát, že to nebude aktivní, že to jakoby nebude zrovna teďka. A budete tam mít úplně něco jiného. Tak. Co dál bych tomu řekl? Asi nic. Klidně si kliknete na jiný svět, třeba na S1 a tady. To je taky. Jo. 3 tečky, jasně. Ale jsou tady úplně všechny věci v album. Takže i tak se můžete najít. Někdy se stane, že tam není vůbec nic a to je proto, že nevím, není to úplně vyhledaný. Někdy fakt, není to úplně dokonalý, ale pomáhá to. Takže kdyby se líbilo, dejte prosím vás like, koment, subscribe. Sdílejte a odběr, já jsem říkal, to je ten subscribe. Takže čau.